Studenti odborných učilišť v Berouně, Neratovicích, Hubálově a Hluboši převzali 16. září 4 starší autobusy Karosa, které budou sloužit pro jejich výuku. V autobusovém depu v Králově Dvoře je předali studentům zástupci společnosti Arriva, Středočeského kraje a Hospodářské komory České republiky, a to v rámci projektu Arriva školám. Reagujeme na vývoj pracovního trhu a na požadavky, které pracovní trh vyžaduje v oblasti řidičů jak autobusů, tak i řidičů nákladních vozů. První jednání začaly v průběhu měsíce května a vidíte, dnes je konec září a autobusy byly předány. Pro nás takovýto autobus, který dostaneme do odborného výcviku, je velikým přínosem, protože budou moci na reálných dílech, částech autobusu žáci vyzkoušet si to, co umí, nebo co se naučí v teorii. Než autobus samozřejmě rozebereme, tak zkusíme ty jednotlivé prvky, jak je vzduchotechnika, elektrika, motor, nápravy a podobně, opravovat své pomocí, aby viděli žáci, co všechno je možno udělat na takovýchto velkých dílech. V prvopočátku bychom chtěli víceméně ten autobus jakoby oživit. Je to moc dobrý, že jsme dostali autobus, budeme aspoň moc rozebírat nějaký díly. Něco se na tom naučíme. Chtěl bych udělat něco smysluplného z autobusu. Nějaký hezký autobus. V případě berounského učiliště využijí autobus dokonce pro výuku řízení motorových vozidel. Podpora zájmu o střední odborné školství patří dlouhodobě mezi priority Středočeského kraje, a to zejména učňovskými stipendii. Do konce minulého školního roku kraj vyplatil na tato stipendia pro 16 461 učňů ve 43 středních školách celkem 1,50 milionu korun.